dva, tři, čtyři. Ten život přijde, ty vychutnej si. My dovedeme žít, nejsme kočky, jsme psy. První za autem, pak za svými sny. Od dalmatinské super ulici. Tak tady jste, domů, domů, domů. Vítejte ve světě roztomilých dalmatinských skvrn. A je to švanda. Dalmatinská 101. Život přijde. Každý den večer na Déčku.